Tak dneska jdeme první z výletu jesenického deníku. Hradozámecký deník jsme dochodili už, 2 roky nám to trvalo a teďka chodíme jesenický, máme první výlet z 10 a jsme v Jeseníkách, která je to udělané od nejlepších po nejtěžší a jsme tady v parku Pryznice, máme naplánovaný 10-kilometrový vyšlap, 5 kilometrů bude do kopce, 5 kilometrů z kopce. Jak se těšíš? Tvoj úvodní vstupu nevím. Nevím. Takže budeme dělat videjka a uvidíme, jaké to bude. A sedmička Pryznice v pramen, takže jo. To mě zajímá, kurma se tam jde. Tady jsme u skalky a normálně tady jsme si chtěli napustit vodu a normálně nás to jakože překvapilo. Takže jdeme dál, snad bude nějaký pramen. Další pramen anglický, taky suchý. To nás jako překvapilo po druhé, že jsme si vzali jen trošku vody. Jako správní trampové a čundraci nemáme vodu. A po modré jsme se dostali na křížovou cestu, která má 14 zastavení. Takže jdeme po křížové cestě až na křížový vrch, kde bude hospůdka, kde jsme si kdysi chtěli dát jelena a neměli ho. Pořád ještě ladíme, jak se obléct, vysléct, převléct. Přejdeme do kopce, slunko zaleze, vyleze, zima, teplo. Tak to pořád ještě dolaďujeme. Už se nám tu otvírá takový výhled na Jeseník. Už je tady odpočívadlo. Pěkně. My půjdeme dál po modré tady. 9. zastavení. Krásné takové dřevěné cedulky. A konečně trošku teče voda. Sice crká, ale teče, takže si napustíme mlčí pramen. Tak ten bude beruško hnědo nebo černožlutý. Tak docházíme na křížový vrch. Tu hospodka, vyhlídka. Se podíváme. Jsme na vyhlídce. To tu moc pěkné. My jsme tu byli s píďovcama na motorce. Jsme u dalšího pramenu už pod Zlatým chlumem. Pojď si brát vodičku? Jo. Ještě necelý kilometr. Máme na rozhlednu. Jdeme tady po modré a červené. Před chvilkou jsme minuli další pramen. A za chvilku jsme na rozhledně, víš, jak se jmenuje rozhledna? Zlatý chlum. Jsme u rozcestníku pod Antonínovým pramenem. A Zlatý chlum tady je po červené kilák a i po modré kilák. A čertový kameny tam pak jdeme. No a spoza lesa jsme vyšli kam, Beruško? Na rozhlednu, jak se jmenuje? Zlatý chlup. Zlatý chlup jsme ho přejmenovali. Koupili jsme si vstupenky na rozhlednu. Vstupenka jedna za Paďo. Říkal, že na vrchu je dalekohled, je tam i vrcholové razítko. Si můžeme dát a máme svačinku. Makinka Pupa. Zkusili jsme malinovku na chuť a co jsi udělala dobrého? Chlebík se šunkou. A jak pojíme, tak jdeme na rozhlednu, už se těším. Jsme tady.
Zajímavý. Zajímavý jeseník, pěkně vidět. Tak se loučíme se Zlatým chlumem a jdeme na Čertový kameny po modré. Tady oheň pustý za 50 se dají koupit. Moc pěkné. Jdeme dál. Jdeme z toho chlumu po modré. Co říkáš na ten sešup, Beruško? Na ten traje. Velký, že? Je to fakt jako... Tady jdeme z vrchu úplně... Nohy už jako docela bolí z toho, jak jdeme dolů. A jdeme pěkně po modré, nejdeme rovně, jak tady ti místní dobrodruzi. Ale potkali jsme i malé děti, no masakr. My máme uvítání, vítejte na Čertových kamenech. Jsme na Čertových kamenech, hospudka, to je takové rozkopané, ale a jdeme s Marketkou se podívat na vyhlídku. A jestli to bude otevřené, tak tam to bude pěkné. Jaký zatím výlet, jak se ti líbí? Krásný, počasí super. Takže zatím dobrý. Jdeme tady, už jsou před náma skály. Máme skoro 7 kiláčku. No a jsme tady. Tady se jde nahoru. Tak výstup začíná tady. Jsou takové schody udělané. Tady toto je nové všechno. Tu bylo také staré rozdrbané řetězí. Cesta na vyhlídku pokračuje. Marketka odvážná. Jdeme dál podél řetězů až nahoru. Tady jdem navrch. Jak se cítíš, Barry, dobrý? Tak počkej, dáme fotu ještě. Marketka jde navrch, pěkně. Paťužek jsme nechali dole. Jdem na vyhlídku. Na také plošince na přídi. A jsou to řetězí. Takže my jsme ještě tak 3 kiláčky od cíle, už se budeme vracet. Moc se nám líbí. Točíme se. Takže netočíme. Tam z dala jsme šli. Tak jo, tak se netočíme. Tady polezeme teďka dolů. Trošku tak keferativě se díká. Tak krasavec, Karlův pramen. Ten pramen a takže Takže co jako? Že by bylo takhle ještě více, kdyby takhle musí tuto zem obdarovávat zlatem. Uh-huh. A Bůh tak tady čer dával, a když se nedívali, tak tady dával místo těch toho zlata dával rubu. Uh-huh. No tak super, lasko. A tady ten kaprola klina pěkná. Takže končíme náš výlet. Dnešní turka 10 kiláčků. Jsme zase ve Vinckovo, že? Máme tady dobrutky. A Vinckovo. No a bylo super, že? Dobrý výlet. Takže se loučíme. Jako suchý starý strom, jako všeničící hrom, jak v poli tráva. Připadá mi ten náš svět, plný řečí, a čím víc, tím líp se mám. Budem o něco servát, až tu nezůstane stát, na kameni kámen. A jestli není žádnej Bůh, tak nás vezme země vzduch, no, a potom amen. A to všechno proto jen, že pár pánů chce mít den bohatší králů.
přes všechna slova, co z nich jdou, hrabou pro kuličku svou, jen pro tu svou.